A já vás všechny vítám u nového videa. První věc, kterou potřebuji říct, tak tou věcí je to. Omluvte případně nějaký nedokonalosti na mém obličeji. Je to jeden den, co jsem se vrátila z dovolený a moje pleť začala protestovat a začala se mi kompletně loupat v obličeji, takže nos, brada. Takže hydratuju, mažu. Neměla jsem doma ani tak tmavý make-up, abych jako případně mohla nějakým způsobem vyrovnat tón pleti, takže řekněme, že budu potřebovat asi koupit nějaký odstín safari. A tohle video jsem se rozhodla natočit strašně spontánně. Já jsem před 10 minutama přišla z obchodu, protože jsem dnes měla takový jako válecí den, kdy včera jsme přiletěli brzo ráno, já jsem uklízela byt, prala jsem pračky, vybalovala jsem a následně dneska jsem si dala fakt takový jako odpočinkový den a v prostředku dne jsem se jako rozhodla, nebo takhle k večeru jsem se rozhodla, že bych potřebovala ještě nějaké věci v drogerii, samozřejmě mi to vcuclo do actionu, klasika. A přidala jsem si sem ještě nějaký nákupy oblečení, který jsem pořizovala před dovčou, takže to bych vám sem dala taky. Takže jdeme se na vše podívat. První teda to oblečení. Já jsem objednávala těsně před dovolenou ze Zalanda, ne, prdlajs, ze Zootu. Já mám totiž osvědčeno, že pokud objednám jeden den někdy v dopoledních hodinách ze Zootu, většinou druhý den je mi ten balíček doručovaný. Maximálně další, ale většinou to mám fakt do druhého dne. Já jsem chtěla nějakou mikču na cestu, jednu vracím, protože ta byla opravdu hodně krátká. Mně teď docela sedějí kroplý věci, jako crop topový, prostě takový ty kratší. Mám ráda džíny s vysokým pasem, který jsem si pořídila. A k tomu jsem si teda pořídila mikču. Je to mikča teda od Kelvina. Takhle má tenhle ten duhovej nápis a vlastně ještě takhle po boku je opravdu jako kraťunka. Tahle mikče je ve velikosti M a měla jsem ji vlastně na cestě na dovču a bylo to strašně příjemný, strašně pohodlný, ty rukávy akorát. A přihodila jsem teda svetřik, protože většinu svetrů, který od Kelvina mám, tak jsem buď už prodala, a nebo jsou mi velký z loňské sezóny. Teď tady mám svetřik a ten má co za matroš? 100% vlna. A je to takovýhle? Takovýhle obyčejnej, růžovej a vlastně má jenom takhle dole značku. Myslím si, že ani na rukávcích nic extra není. Příjemňonkej, taky ho mám normálně v dámský velikosti M. A já jsem ještě něco chtěla ukázat. Jo, co se týče džínů, já jsem si pořizovala v nedávné době troje džíny od Calvina Kleina. Z důvodu jednoho a prostýho. Tyhle džíny mě sedí úplně nejlíp. Už vím tak bajvočko jakoby velikosti, už nemám ani nějaký jako stud, nebo to, co jsem mívala dřív, jakože se mi nechtělo jít do značkového obchodu, takže už normálně chodím jako do kelvináckého klasického obchodu. A tam jsem si zkoušela věci, na Zličině jsem byla konkrétně, kde byla strašně malá slečna, takže tam jsme si jako zkoušeli nějaký džíny a tak dále. A musím říct, že materiálově, střihově, dílkou, barvama, úplně všim jsou mi prostě tyhle džíny úplně nejlíp a úplně nejvíc mi sedějí, takže prakticky mám doma nějaký džíny z FNFka, který miluju, a džíny od Kelvina, a vlastně to je tak jako zhruba všechno. No a pokud ještě bych měla zmínit jeden nákup, který proběhl před dovolenou a který jsem vám právě ukazovala ve vlogu, ale vzhledem k tomu, že některé věci jsou ve vlogu jako zapomenuty anebo přeskákány, tak určitě bych tady chtěla zmínit, že jsem si koupila novou vůni od Jo Malone. Tahle vůně mě zaujala u Péti, u který jsem byla na kosmetice v Jindřichově Hradci, a ona schválně se vonila touhle vůní, protože věděla, že mi to bude vonět. A tohle je teda Jo Malone Myr and Tonka, takže Myrta s Tonkou. A já jsem si to objednávala z oficiálního kamenného obchodu na Chodově Jo Malone. Oni mají totiž svůj instagramový účet Náš voňavý svět dohromady. A vy, když jim napíšete do direktové zprávy, co přesně chcete, něco vletělo do nosu, tak oni vám to úplně bez problému pošlou na dobírku,
a hezky vám to zabalej, přidají vám vzorečky. Já jsem dostala v takovémhle hezkým plátěným sáčku vzorečky. Samozřejmě parfém byl zabalený standardní Jo Malonácká krabička. A úžasný, úžasný servis. Mě pak jenom mrzelo asi to, jsem by to má, že o 4-5 dnů později jsem letěla na Dovču a já jsem nevěděla, že Jo Malone je na letišti taky, takže by mě býval tenhle parfém vyšel o nějakých, já nevím, 800 korun míň asi zhruba, ale co, no, tak. Člověk už přišel v životě o víc, než o nějakých pár stovek. Věci, které tady musím zmínit, opět jsou to věci, které jsem už ve vlogu ukazovala, ale já jsem právě teď tímhle natřená a vysprchovaná a bože můj. Jsou to, vy to ode mě, vy, co mě sledujete leta, tak to budete ode mě důvěrně znát, protože jsou to sprchové, je to sprchový gel a krém od značky Dicora. Já jsem s Dicorou historicky spolupracovala v rámci nějakých produktů z Fan Parfumérie a Dicoru já opravdu miluju 5 let, zhruba třeba 5-6 let. A miluju konkrétně tuhle parfumaci Almond and Nuts. Já musím říct, že mě tahle parfumace prostě evokuje opražený ořechy v cukru. Voní mi to jako krásný cukrový ořechy, cukrový mandle a hlavně to, proč já jsem do tohohle šla opět, když jsem procházela kolem Fan Parfumerie, bylo to, že tohle je jediný sprchový gel, ještě možná s Ritualsem, který je ale jako významně dražší, kterým když se osprchuju, tak tím voním ještě půl dne. A nemluvím vůbec o tom, když to zkombinuju klasicky s tělovým mlíkem. Já tělovým mlíku moc nedám. Já se přiznám, že jsem největší lempl na mazání těla, asi prostě jako který ho můžete z influencerského a blogerského světa znát, jo, protože všechny to na sebe pajcují a já prostě se v tomhle strašně flákám. Ale tenhle teď používám, protože samozřejmě nechci, aby se mi jako začaly loupat další části těla, tak jako se teď trošku hecuju a mažu se. A i přesto, že mi ještě trošku přetrvává nějaký jakoby chycený dutiny, mně se to během toho pobytu týdenního u moře krásně jako pročišťovalo, jako smrkala jsem prostě 20krát denně, ale furt to ještě má jako nějaký dojezd, tak i přesto já tady prostě tu vůni nádherně cítím a tohle je prostě za mě opravdu nejkrásnější parfumace jako vůbec. A myslím si, že je to super dárek. Ono to stojí 100, myslím, že stojí ten sprcháč a 119 ten tělový krém nebo nějak tak. Takhle dohromady, mimochodem je to ve 400 ml, jestli se nepletu, 300 ml, 400. Že to tady zase samozřejmě jako 400 ml jedno, 400 ml druhý. Krásný velký dárek. Nějaký typ jako zase na Vánoce. Pochodem jsem dneska vytáhla strašně legendární rtěnku, tohle je prosím vás vydezinfikovaná, jo. Tohle je rtěnka od Urban Decay, Venom, ještě v tom původním obalu. Jo, tahle je ta Venomka. Takže já jako když si nedělám pravidelně čistění kosmetiky, jednou, dvakrát do roka to udělám, kdy to přestříkám prostě nějakou dezinfekcí, otevřu normálně paletky očních stínů, přestříkám dezinfekcí, nechám je vyschnout a pak s rtěnkama, který mám, tak který díl nepoužívám, prostě seříznu, přestříknu, nechám hezky vyschnout a takhle si nechávám 4 kousky, 5 kousků, který tady už mám delší dobu. Tak to taková jako vložka. A teď se budeme podívat na Rossmann a Action. V Rossmannu. Já jsem do Rossmannu šla původně prioritně pro hlavici na můj zubní kartáček, kterou ještě mám v pohodě, ale říkala jsem si, tak se aspoň projdu. No, ty hlavice jsou teď strašně drahé, takže počkám, až bude v Rossmannu nějaká akce. Každopádně měli za 79 korun můj nejoblíbenější suchý šampon, takže tenhle ten označky Girls Only s arganovým olejem, tenhle hnědej pro brunetky, který voní jako dokonalý parfém, tak jsem si vzala 3x. A vím, že prostě mám doma železnou zásobu, mě ten jeden vydrží docela dlouho. Já zase nejsem takovým jako spotřebitelem suchých šampónů, bývalo tomu hůř a teď už prostě radši si fakt vlezu do sprchy a tu hlavu si umyju. Ale pak tady mám ještě 4 věci. Tak. Další věcí, kterou mám na popud Simky, tak je tahle škrabka na sklokeramickou desku. Já tady v bytě mám sklokeramickou desku, dneska jsem zrovna dělala úplně úžasnou omáčku a
Tahle škrabka by měla perfektně odstraňovat usazeniny, nečistoty, zbytky barvy žvíkačky a zbytky plastelíny. Je ideální pro varné desky, sklo, dlaždice, trouby. Jsou to nerezové čepele, které jsou šetrné k materiálům. Vyjmete pojistku, nastavíme čepel a měli byste to krásně jakoby z toho setřít. Tak to zkusím. Takhle vypadá ta škrabka. Stála v Rossmannu 79 korun. A vím, že Simonka říkala, že s ním byla absolutně spokojená. Další věcí, mě se právě vypíná myčka na nádobí, kdybyste slyšeli, jo. Co se týče masek na obličeje, tak se přiznám, že vzhledem k tomu, že z 98,9% je moje péče o obličej čistě přírodní, tak i masky na obličeji mám přírodní. Já jsem vám tu masku přinesla ukázat, protože já jsem si tu masku dělala před dovolenou, měla jsem ji ve verzi Gold, ty masky jsou natřískaný tak epesníma látkama. Pak vám tady ukážu něco, co nebude tak natřískaný epesníma látkama, ale prostě to chci aspoň zkusit. Mám tady masky na obličej od Vanessa Megan, což je značka přírodní péče o pleť, kterou můžete najít na Liviny, tyhle děvčátka z Liviny se starají o moji pleť už několik let. A tohle je zrovna teda s vitamínem C rozjasňující maska. To, co mi udělala ta maska, kterou jsem si dala na obličej, to jsem jako dlouho nezažila. Ta maska, já nenávidím plátínkový masky, které jsou tak extrémně nasáklý tou tekutinou, že vám to teče všude po krku. Mně třeba jako to, když mi něco teče po krku, tak je mi fakt jako nepříjemný. A vy sundáte a ten obličej není zamaštěný, není nějaký jako mokrej zbytečně, je prostě nasáklej a šťavnatej od té masky. A vlastně vám ještě zbyde troška séra na spodku toho a to už můžete použít na dekolt, na krk, na místa, na který chcete. Nejsou určitě nejlevnější, to tady vám nebudu říkat, ale prostě je to účerná organická kosmetika a tohle je bomba. No a teď si pojďme nasadat do bot. Já jsem šla do Rossmannu s tím, že jsem opravdu strašně dlouho neměla žádnou drogérkovou, obyčejnou hydratační masku na obličej. Je tam toho strašně moc, pane bože. Evidentně jsem prostě v tomhle oddělení masek nebyla asi tak jako triliardu let. A když už, tak jsem prostě chtěla sáhnout po maskách z korejský kosmetiky a brala jsem od Skin 79 a tahle bude asi taky od Skin, no nevím, korejská péče. Brala jsem tuhle Skin 79 Fresh Garden Mask, látková, pleťová, ze 100% bavlny, osvěžuje díky vody z aljašského ledovce. A pak jsem vzala tuhle avokádovou, což je pleťová maska z výtažky z avokáda, poskytuje pleti hydrataci, vitalizuje ji a dodává živiny, vitamíny, aminokyseliny a tak dále. Zkusím, povím, uvidíme. Poslední věcí, kterou jsem v Rossmannu brala, a jsem strašně ráda, že jsem to v Rossmannu našla. Já si to občas objednávám z rohlíku z košíku. Je to věc, která mi fakt jako chutná, se musím přiznat. A ona tahle věc docela jako sráží cukr. Vím, že to často pijou diabetici, když chtějí občůrat nějaký takový ty ranní cukrovky. Určitě neobčůráte tu dlouhodobou, to je úplně jasný. Ta vám prostě ukáže úplně všechno. Ale vzhledem k tomu, že já mám nějaký prediabetes, a šťáva z kysaného zelí, ano, už jsem se jako vypovídala, tak vzhledem k tomu, že jako pomáhá nějak snižovat tu hladinu cukru v krvi, tak jsem si ji vzala, ale je to i z důvodu toho, že mě strašně chutná. Mě strašně chutná. Když ji objednáte na košíku, tak je strašně dobrá. A já se teda jako teď kvůli vám obětuju a ochutnám i tuhle. Tahle od Enerbia. Je to biošťáva z kysaného zelí s jedlou mořskou solí. Přijde mi... Omlouvám se, já jsem to do sebe úplně vdechla. Přijde mi, že je mnohem jemnější než ta, kterou třeba objednávám na košíku. Ta z toho košíku je asi taková ta pravá kysaná šťáva, tam je asi chutná víc. Ale pokud nebudu mít zrovna jako potřebu objednávat nějaký online nákup, tak tohle to máte v Rossmannu, tak to seženete.
No a teď jdeme na ten action. Já jsem tam vlítla prioritně pro nějaký obálky, podívat se na ty ledovíče, který miluju. A strašně se mi tam líbil tenhle vánoční balicí papír. Tyhle ty jako hnědý obyčejný s obyčejným potiskem autíčka. Mě prostě, jakmile vidím někde symbol toho autíčka se stromkem na střeše, jak mi to okamžitě jako evokuje mistra Bína. Ty tam měly asi po 25 korunách, což je super. Vzala jsem si tady asi za 39 korun takovouhle... Pardon. To kysaný zelí mi fakt jako někde zaskočilo. Vzala jsem si tam tuhle zlatou dekoraci do vázy. Ta stála asi 35 kaček. Za nějakých 30 korun zhruba. Tam pravidelně kupuju tyhle perleťové obálky, které jsou takhle čtvercového tvaru. A máte tam vždycky takovouhle jako perleťovou obálečku. 8 kousků. A k tomu máte takhle ve stejné barvě perleťový přáníčko. Věc, kterou já prostě mám danou, je ta, že nemám ráda americký nápisy na vánočních přáních. Nemám to ráda, byť jsem člověk, který zdobil vždycky svůj dům před prioritně do nějakých jako amerických Vánoc, tak pokud posílám přáníčka, tak nějaký Merry Christmas opravdu jako jde úplně mimo mě. Ale měli tam tohle. Měli to tam v téhle bronzový metalíze a ve stříbrný. Stálo to asi 55 korun. A obsahuje to 25 přáníček. Jo, obálky jsou teda obyčejný bílý. Ale máte tam 25 takovýchhle přáníček. Je tady teda tahle vločka. Potom tohle přáníčko. Tohle a tohle. Strašně pěkný, multifunkční využití, jasný, vločky využijete asi především na Vánoce, ale ty ostatní můžete využít i úplně jinak. Já si myslím, že tenhle motiv nemusí být jenom vánoční. Dovnitř si napíšete, co chcete a myslím si, že těch 55 korun je to úplně perfektní. Věc, kterou jsem vám musela ukázat, a tohle si pamatuju a zdravím tímto Renatku, Randy, Ordinary Life, která si myslím, že na tohle video bude koukat. Já si myslím, že tohle ona sdílela v loňských typech na vánoční dárky. Prosím vás, actionu mají za zhruba za 25 korun. Takovýhle dvě plátínka se stojánkem. Renča ukazovala, že můžete svýmu prckovi dát to plátínko, dát mu nějaký prstový barvy, popřípadě pokud už je trošku větší, nechat ho nakreslit něco temperama, vodovkama, fixkama. A že je to strašně hezký dárek pro babičky, pro dědečky, samozřejmě třeba pro tatínka do práce. A mně se to strašně zalíbilo. Proč to budu mít? Já si nejsem úplně jistá. Já jsem říkala, že možná tam prostě nakreslím něco ve chvíli, kdy budu mít na to chuť, náladu a něco mě napadne a třeba to zrovna dám babičce, která si to někam vystaví, protože je úplně jedno, že je mi 36 let, moje babička ke mně prostě přistupuje stále jako ke svý vnučce, kterou opatruje, chrání a miluje, takže tohle jí může jako udělat radost. Popřípadě bych si tady něco spíchla, nakreslila, třeba položila k televizi já sama, ale přijde mi to jako úplně luxusní dárek pro spoustu z vás, který máte malý děti, potřebujete pro ně vymyslet nějakou aktivitu a nemusí to stát tolik peněz a udělá to strašně moc parády. Takže takový tip pro vás. Arizona. Tyhle Arizona čaje v jednom litru prodávají v Actionu za 35 korun. Tenhle green tea with honey, já miluji tenhle zelený čaj s medem. Absolutně vypadá. Je to jedno z mála pití, který mě donutí dodržovat pitný režim. Ano, je to sladký. Ukamenujte mě, je to sladký, ale mě to úplně jedno. Mě tenhle Arizona čaj strašně chutná a je to jeden z mála čajů, ne-li skoro jediný čaj, který není přeslazený, který opravdu chutná jako dobrý, pravej čaj. Ne žádná srajda typu Aquily,
Mighty a Nestý a takovýhle věci. Tohle ty Arizona čaje prostě chutnají opravdu jako čaj. Čajově. A jsou oslazený tak akorát pro mě. Alespoň, a tohle s medem je teda úplně geniální. No tak jsem si vzala dva. K těm balicím papírům jsem si vzala tyhle stužky. Tyhle takovýhle šňůrkový stužky. Jsou to, mám zelenou a červenou se zlatým vlákínkem. Každá je po 120 metrech a stála zhruba 25 korun bajvočko 1. Co si myslím, že bude super dárkem, je tahle sadička ochucovadel do káv. Já se přiznám, že jsem si ji brala z důvodu toho, že si chci nechat. Takže chápete to, že já jsem úplnej debil? Mají jednu sadu, kde máte mandle, vanilku a lískovej oříšek. Já z toho chci jenom tu vanilku. A pak je druhá sada, kde máte mandle, vanilku a lískovej oříšek. Jsem idiot. Takže pak je druhá sada, ve které je slaný karamel, čokoláda a to třetí nevím. Každopádně jsem si chtěla vzít samozřejmě každou jinou, s tím, že si nechám jednu a jednu lahvičku a ty ostatní potom zabalím do nějakých dárkových balíčků, třeba na Vánoce holkám do práce, tak mám dvě ty sady, no, tak jedna sada teda poputuje nikomu a z týhle z té druhé teda ty dva syrupíčky poputou taky nikam jinam. Zase, 55 korun, nebo 55 nebo 59 korun stojí tohle trojbalení. Když budete chtít udělat drobný dárečky kolegyním do práce, vezmete jedno tohle balení, rozdělíte do každého sáčku jedno, přidáte k tomu, já nevím, moje oblíbená nabídka doplňků stravy, jo. Kdy z Green Idea prostě objednávám věci, které jsou jako potřebný, železo, vitamin C. Teď zrovna mi říkala kolegyňka v práci, že by potřebovala železo, takže beru zítra do práce železo a budeme tam zobat železo. Takže jo, zase tip na dárek. Za 55 korun takhle tři lahvičky, úplně super. No a celý tohle video zakončíme ještě třema věcičkama. Brala jsem si stejně jako vždycky, akorát teď už mi jako došly, jsem někde postrácela, tyhle kaligrafické fixky, kde máte tenkou silnější a nejsilnější. Stojí asi 26 korun, brala jsem si černou barvu. A protože se chystám v nějaký blízký budoucnosti za kamarádkou, která má malý dětičky, tak jsem brala tuhle tlapkovou patrolu, která má takovýto vodní pero. Jo, tyhle omalovánky s tlapkou patrolou stály kolem 50 Kč a potom takový vyškrabávací obrázky s ledovým královstvím. No, těchto věcí tam mají neskutečné množství. I třeba, a to jsem viděla teď často u holek na Instači, i takový ty mini razítka, kdy prostě si holky, které dávají třeba dárečky na svátky, narozeniny nebo Mikuláše, Vánoce pro dětičky do školky, tak si dělají různý takový ty pytlíčky, kam házejí lízátko, razítko, tak těchto ptákovin mají v actionu jako opravdu strašnou spoustu. Takže pokud plánujete kupovat nějaký větší množství dárků pro děti, třeba právě do školičky, tak jako action je na to ideální a opravdu to tam koupíte jako za 0,0 prd. Jo, nemusí vás to vyjít strašně velký peníz. To jsem jenom chtěla říct, že ten action je na tohle dobrý, že tam seženete spoustu fakt pěkných věcí pro ty děti, na tu výrobu, na ty dětský, na to dětský patlání a takhle za krásný peníze s těma profláklýma disneyovskýma věcma, jo. No a tohle by bylo z celého videa vše. Doufám, že vás to aspoň trošku bavilo. Doufám, že jste se mýho opáleného polosloupaného ksichtu úplně nelekli a že se vám třeba taky po mně trošku stejskalo po těchto statických videích. No. Tak jo, mějte se krásně, budu se na vás těšit příště a pa, pa, pa.